Jsem tu. Oh. Ej, Kubín? No, Ej, nevíš, proč mi tam nejde dát ta 50 kart? Ta za 100? kam? Abych si koupil klíč. Nevím. Nevíš, jak se to dělá? Ne, fakt nevím. Že mi to nechce dát. Já jsem si to nikdy nedělal, ne? To je prohekované nějak. To budeš mít možná pošastané. Ani jsem nedostal ještě. Hm? Vždycky mám 0 v peněžence a nic jsem nedostal. Divné. Určitě bude jen tak peníze. Hm? Ne, mojemu kamošovi to funguje vždycky. Oh, ne. Teď to není. Právě ten to neměl být. Patiner! Oh my god. Co to je? To je divné, to je hackerované nějak. Já ho trefnu úplně přesně. Au. Kluci, Ej, to nemůžu nic dostat zase. Co jsi chtěl? Kuba, jak je ta melodie z vodka? Která? No, ta taková, ta písnička, co je většinou u Malinovky. Počkej, si můžu vzpomenout. Tak nevím. Dominiku, ty nevíš? Malinovky? Jako v čem, ve Wordov? Jo, tam je vždycky i u kampanie, tam hraje taková drsná hudba. A to nehraje jenom u těch dvou, to hraje skoro pořád, ale je to taková úplně vážná hudba, jakoby. Jak to je? Já vím, že to začíná tak, ale dál nevím. Já nevím. Divné. Killbox. Tak nic, no. Nevím, jinak bych ti řekl, no. Já vím, že to tam bylo nějak ta a pak dál. Nevím. Ne, tak ne. No, škoda. Nevíte, kde je David? Nevím. Terry. No hádej. Je jeho Žižka. No, Žižula. Ten bohužel u Segry. Jo? Třeba minimální prostředí. To je
Tak dobrý. To mi píše zase. Já jsem do toho vaginera nemůžu trefit. Tohle něco úplně... Se ho prostě netrefím. Netrefím a netrefím. On má zase pitomou uberčáky. Nebýš tam furt. Aha, tak to dáme. Já jsem dostal trofej? Za co? Přesně. Já jsem mu skočil na hlavu. Já jsem mu dal úplně velký damage. 2000. Cipne. Mám největší damage. A lidi, já jsem dal větší jak on. Jsem mu skočil po headce. Ne. No jen to si myslím. Jo. 14 000 životů. A teď už jde hudba. Má velkou headku. Já nevidím. Já ho sakra nevidím. Hej, zmizel! Aha, tady je. On jde přímo do rány. Ej, a kdy David přijde? Myslíš, že bude dneska za Skypeu ještě? Dave? Nevím, asi ne. Reporter. Dáme. No, mě trefil.